Gut, na? Hast du Köder gekauft? What the fuck? Jarda se nějak hodně těší do toho lesa, kurňa. Tady ještě vidí, že? Jo, necítím levou nohu, ale je to dobré. To je divné, to je svou nohu, pravou mám fajku, sůro na tu nohu. Tady to už začíná. To už kde? Tady, plýváme se za zdavu. Víru tu, že? Dobré, jo. Pojď, počkej, pojď. Pojď. Kurva. Počkej, pojď. Ty mora mogla. Jo. Jo, radši. Tady jsem to bylo hlavit, to hlavit. Kde to jde bomby, kde to už mě hlavit, Ve se jde do nás určitě. Zastaví se. Hezky! Pojď, já natačím ty plomíče. Pojď! Tak znova, pojď! Hrpete! Já ti natočím ty tlumiče, pojď. Repete. Kdyby jsi tam dal 2000 metrů z ty vogo. Pojď, Jada. A hop! Ale mi nepředpačilo, ale myslím, že to tak... Ti můžu prodat, jestli chceš herce pro Afisou právu. Za dvojku. Mám doma. Bys se mohl vytáhnout tolik, že by se to hořelo. Můžeš ti to ukázat doma, jestli chceš. Hej? Co je? Jo. Točí, ne, on se zase kává. No, asi je mraz, no, tak asi to vůbec nechce. Že? Já to budu natáčet tomu skokanku, pak mu dáme pauzu, on se zase kává jak chci. Ne, vádí, já ti zase kává. Dokud jdeš mrzne, tak jede. Mě... To se smívá, víš, takže není moc časy takhle. Hezky! Se
vrátil. Svině. Hezky! Jo. No, jak spadl, ne, ale otočený je. Jo, no to jede. Už nejde. Dobrá, ale dobré, ty jedem dál. Je to rebel. Kolik má minut? 6. To je taková pata zvíře, co projede. Povem tamhle, Jarda, těžký terén, se rovná i voda. Jestli se nebojí, že ti to trošku to? Tak platí, protože to je tady kutu. A platí, protože to potom půjď mi jednu rukavicu, prosím. Jo, to je ruka. To je pravou. Pravou? Tak jo, počkej. Jo, dasat si rukavicu, dobré. Dasat si rukavice. Máš to na sesere? Tak, jo. Tak, to si dej tady, dej si druhou rukavicu, já to zvládnu, já to vydržím, já jsem zvyklý. Ty jsi zvyklý, ano. Jasné. To než abych byl měkký, ale zima je fakt zima. A jinak, kůže. Takže tam až jadu, tam jde bys pro... Tady máš hnutce, tady. Pojď, jdeš tam? Bude skvělý, jak to je to? Hehe, máš tu jack. Dobrý. Pojď, zatlač. Hezky. No to jo, asi to škupnu. Ty říkáš, že jdeme, jenom si pořídíš držák, když ten korektor se tam patří na to, ale to jako tak si dva jiné korektory, je to potom přepadené na jiné korektory a ty vole lásky, víš, já to. No to jo. Ty přijdu. Trochu legu, ukaž se. Tady to už nemůže, Jarda, sej tam dolů, tam máš krásnou vodičku, ukáž to. Ne, tady, potom zpátky vodím. A je, hrdina. Ne, prajer, že? Technik by to dalo, ale to už by chtělo to zrychlení. No, to už by chtělo to výkon. A dneska budu, není co budu stavět. A víš to, je to úplně oči vidím, či tuškové baterky o stroji a tom kapacitě a jak to jede, že? No to jo. To je masaž, tam to už bych chcíplo, co tam je originál baterka. No to a jenom baterka, to je jediná bolest, to je jako na tom autíčku, jinak to jede, ne? Jinak, jak to vidí, jak se to trápí od toho prudského kopca. No to jo. Teď nevím kam jdem. Tady dole, tak
Tady, a ti to neskončí v noce. Kone, pojď, vyjeď, vyjeď, jeď, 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 dobrý. Počkej na nos. Hoď na bavu. A bracha, tak teď se ukáž, teď půjdu před to a natočím ti perování, teď stůj. No stůj. Kurma. Já jsem dobrou reklamu Lidlu, bacha, pojď. Zostaň. Já, divej. O, to je taká hračička, ukaž se pešku. Právě, proto jsem radši počkal. A z nás by udělal co? S náma by si hrál na honěnou. Jo, tak to je ona, tak to chápu. Jo, jdem. Jde to furt? Jo, dobře. Tak já. Cesta odvahy. Žádné ryby tu nejsou. To je starý, to jde dlouho. Víš, že ty baterky jesovají do sebe, dobře jsem to. Jako elektrika jsem to dobře spočítal. Já jsem si myslel, že to vydrží dlouho, taky že jo. Je, půjdu to raz zase.